Rodinné stříbro. Jsme na ně my Češi pyšní. Říkáme si národ muzikantů a básníků, chlubíme se českým pivem, Prahou, folklorem, okřídleným šípem pana Škody nebo kontaktními čočkami pana Vichtrleho. Nikdy se také nezapomeneme pochlubit českým sklem. Jen málo Čechů ale může mluvit o českém sklu tak, jak o něm hovoří otec a syn Tomovi. Jsou totiž už čtvrtou generací Tomů, která české sklo vytváří a dělá skleněnou nádherou radost lidem v Čechách, ale také v Ekvádoru, Japonsku nebo Brazílii. O své rodinné stříbro pečují Tomovi s láskou k řemeslu a s úctou k dovednosti předků. Každý výrobek, který opustí jejich sklárnu, je originál. Na každém jsou stopy mnoha rukou, které mu s mistrovskou rutinou v dlouhém procesu dávají tvar, třpit, barvu a eleganci. Umění sklářských mistrů. V Čechách se sklo tradičně tvaruje foukáním skleněné baňky do dvoudílné dřevěné formy. Je to prastará metoda. Používala se už v 5. století před naším letopočtem. Forma dává sklu tvar. Většinu složitějších tvarů nelze ani jinak vyrobit než foukáním do formy. Základním materiálem na výrobu forem je tvrdé bukové dřevo. Dřevo musí být bez suků a s malým jádrem. Jen pak je vhodné také na formy pro velké výrobky. Podobnou strukturu jako bukové dřevo má také dřevo hrušně. To se používá na výrobu forem pro menší výrobky, například zátky nebo malé skleničky. Z litiny se vyrábějí formy pro lisované výrobky. Předlohou může být strojírenský výkres, stávající vzor nebo i nový model. Ze speciální hmoty se musí nejdřív vyrobit slévárenská předloha, díky které vznikne odlitek z litiny nebo bronzu. Hrubý tvar odlitku čeká ještě mnoho operací, než se do něj vlije sklovina. Musí se frézovat, brousit, soustružit a vrtat. Velkým pomocníkem při výrobě většího počtu stejných forem je kopírovací fréza.
Každá forma se dokončuje ručním sekáním, pilováním a finálním leštěním. Formy bývají jednodílné, ale mohou se skládat i z více částí. Dobře udělaná forma je jednou z mnoha podmínek pro vznik dokonalých skleněných krásek. Každý sklářský kmen obsahuje stejné základní suroviny: oxid křemičitý, oxid sodný a oxid vápenatý. Jejich přesné poměry a složení přídavků si pochopitelně každý majitel sklárny přísně tají. Toto firemní tajemství zná kromě otce a syna Tomových jen huťmistr. Ke kmeni se přidávají střepy, bývá jich kolem 1/3 celkového objemu kmene. Malé pece se plní lopatou. Do velkých pecí vedou zakladače, dvouplášťové roury chlazené vodou. Vsáska se vkládá do pece zahřáté na 1340 stupňů Celsia. Pec se zakládá na dvakrát, aby se vsáska dobře protavila. Ta vbuřídí počítačový program, ale bez zásahu huťmistra se neobejde. Není to jen sklářská legenda, že tavba probíhá jinak za bouřky a jinak za hvězdné noci. Huťmistr musí být nejen výborný technolog, ale také tak trochu alchymista. Kolem 1 hodiny v noci je tavení u konce, aby nový sklářský kmen do rána schladl na správnou provozní teplotu. Forma je hotová, kmen připravený, nastupují foukači. Jejich hlavním pomocníkem je už od dob Féničanů sklářská píštěla. Tato trubice s náústkem mívá různý průměr i délku, bývá dlouhá kolem 150 cm. Na menší výrobky se ale používají píšťaly kratší. Konec píšťaly, návarek, musí být ze speciálního materiálu, který nereaguje se sklem. Železo by například zbarvilo sklo do zelena. Před začátkem vlastního foukání musí takzvaný kerblář nabrat píšťalou kuličku skloviny, kerbl. Teprve na ní se dobírá finální množství hmoty. Nabraná sklovina se vytvaruje a fouká do formy. Pro menší výrobky je třeba mít v peci vyšší teplotu, proto se s nimi začíná ráno. Větší kusy přicházejí na řadu později, až pec postupně chladne. Nejen zručností a fyzickou silou, ale i vzájemnou souhrou sklářských mistrů vznikají křišťálová umělecká díla. A co všechno se dá vyrobit? Je toho opravdu hodně. Vázy, mísy, džbány, goblety, flakony, ale také komponenty lustrů.
Ale vraťme se zpět ke sklářské huti. Před začátkem výroby lisovaných výrobků se musí litinová forma připravit a nahřát. Lisování začíná nabráním skloviny z pece. Lisař pak odstřihne její přesné množství a ručně vylisuje výrobek. Každá nová forma musí projít zkušebním odlitím skla. Její případné nedostatky se upravují přímo na místě. Pro kontrolu kvality a případné dorovnání výrobku je ale stejně nejlepší lidské oko a cit. Malá roztáčecí pícka, které skláři neřeknou jinak než truml, se může použít k přilepování nožičky na stolce, ale slouží i k dalším speciálním operacím. Na láhvi se tady dělá hrdlo, na karafě nebo čbánu hubička. Sklo musí chladnout pozvolna. Aby chlazení proběhlo tak, jak je třeba, zadák neboli odnašeč vkládá každý výrobek do chladicí pece. Silnostněné kusy se chladí při 450 stupních Celsia, tenkostěné kousky, jako jsou skleničky a odlivky, při 415 stupních. Večer, když výrobky schladnou, jsou připravené k dalšímu zpracování. Skláři jsou opravdovými mistry práce z volné ruky. Z křišťálu umí vytvořit téměř cokoliv. Po vytažení z chladicí pece je výrobek ještě nevzhledný a neforemný. Skoro ani nepoznáme, cože se z něj jednou vyklube. Aby se z něj stala průzračná nádhera, čeká ho ještě hodně dlouhá cesta. Nejdříve je třeba od výrobku oddělit technologický přebytek skla. To se děje v pukárně. Diamantovým hrotem se sklo nařízne a plamen dílo dokončí. Výrobky nepravidelných tvarů se nepukají, ořezávají se ručně nebo na diapile. Tuto proceduru musí podstoupit například hranaté misky, džbánky, vázičky nebo tyto koše.
Šajba je horizontální kotoučová bruska. Kotouč je vyroben z litiny a karbidu křemíku, na který přitéká brusivo různé hrubosti. Na šajbě se zarovnávají, zahlazují a zabrušují dna a vršky sklenic. Aby se výrobek nezahříval, chladí se vodou, která také odvádí pryč zbroušený materiál. Na šajbě se tvoří ještě jedna zajímavost. Vybrušuje se tady na stejnou velikost vnější a vnitřní konus na láhvi a zátce. Pro každou láhev jedna zátka. Každá dvojice je originál. Po zarovnání na šajbě se už na skle dá poznat, k jakému tvaru se blíží a k jakému účelu bude sloužit. Toto například bude jednou krásná karafa. Než se dostane do rukou brusičů u kuličských strojů, musí se jí ujmout další šikovné ruce. Symetrické výrobky putují na dělicí mašinku s točnou. Na ní se vytvoří jednoduchá pravidelná síť z vertikálních a horizontálních čar, podle které brusiči vytvářejí brus. Vzory na nesymetrické a nepravidelné výrobky, například košíky nebo hranaté misky, se ale musí předkreslovat ručně. Kuliči u kuličských strojů. Trpělivost, přesnost, pevné ruce, cit pro tvar. Kulí po brusném kole sklo, které už prošlo mnoha rukama a mnoho rukou na něj ještě čeká. Kamenkový výbrus, chlouba sklárny, se tvoří na kolech s různým zakončením. Klínové řezy mají různou hloubku i šířku. Jejich kombinace vytváří prostor pro nádhernou hru světla a barev. Na nožičky sklenic, hrdla láhví nebo dna misek se používají kotouče rádiusové, které vytvářejí velké obloukové plochy. Ostrost dávají kotoučům syntetické diamanty, ale krásu má sklo hlavně díky lidským rukám. Kam se poděl jas a třpit olovnatého skla? Proč je najednou všechno šedivé a nevzhledné? To kuliči pokryli při své práci sklo jemným skelným prachem, který je třeba odstranit. Vázy a sklenice si dopřejí lázeň. Bude teplá, chemická a velmi účinná. Koupel má 6 fází. Střídá se vždy kyselinová lázeň s oplachem teplou vodou. Po 1 hodině, během které hlídá a řídí celý proces počítač, je sklo vyčištěné, vyleštěné a připravené k dalšímu zdobení. Další zdobení, matování, je velmi jemná, skoro něžná práce. Proto ji často dělají ženy.
Muži se této práce ujímají až tehdy, je-li potřeba matovat větší kus, například velikou těžkou vázu. Matováním vznikají drobné matové výplně broušeného vzoru. Používají se k tomu přírodní elektritové kotouče. Je-li třeba dosáhnout jemnějšího brusu ve složitém jemném dekoru, používají se kotouče diamantové. Šajbu už známe. Tentokrát ji potřebujeme k dalšímu vylepšení skleněného zázraku. Je třeba zaleštit dýnka a vršky výrobku, aby byly hladké a lesklé. Horizontální pěnový kotouč zahlazuje pomocí pemzy a vody. Vypolírované sklo, pokud není určeno k malování, je téměř připraveno k expedici. Křišťálové lustry a svítidla se v českých zemích začaly vyrábět už na počátku 18. století a byly vždy synonymem luxusu. Podle druhu a velikosti se lustr skládá přibližně z 50 kusů skleněných dílů, 120 kusů kovových částí a až 1000 kusů křišťálových ověsků. Ověsky neplní jen svou estetickou funkci, ale zvyšují i svítivost lustru. Křišťálové svítidlo se neztratilo. Opět získává svou oblibu a nachází si místo i v moderních interiérech. Než dostane sklo malovaný dekor, projde poslední kontrolou a korekcí. Nejdříve se na výrobek nanese speciální tekuté zlato, které musí vydržet žár pece a být odolné i vůči otěru. Pak se na vypálený zlatý podklad malují kytičky a výrobek znovu putuje do pece. Některé dekory jsou tak složité, že se malují a vypalují celkem 4x. Hotovo. Zrozena z písku, ohně, barev a lidského umu. Ještě jedno koupání, mydlení a leštění, už poslední.
Pak už jen zabalit do bezpečí hedvábného papíru a uložit do krabice. Putují často hodně daleko. Musí být proto uloženy tak, aby doputovaly ve své původní kráse. Aby věděli, kde se narodili, dostanou na cestu jmenovku. A také přání. Ať se líbí a dělají radost.